Dobré odpoledne. Já bych vás chtěla přivítat na dnešním svátečním koncertu a přeji vám s námi příjemnou zábavu. Hey, hi, hey, hi.
toho, že vám zaspíváme koledy, tak vám řekneme taky několik moudrých věd, které se nám líbily a myslíme si, že je dobré, aby se člověk v tuto dobu nad nimi trochu zamyslel. Takže moudrost číslo 1. Být šťastný neznamená, že je všechno perfektní. Znamená to, že jsi se rozhodl užívat si života i přes všechny jeho nedokonalosti.
Čím déle jsme na světě, tím víc je nám jasné, že to hlavní v životě je vědět, co chceme a nedat se splést těmi, kteří se domnívají, že to vědí lépe než my. Nejsilnější stránkou člověka není šikovnost nebo vnější vzhled, ale jeho charakter. Jednou zjistíš, že každý, koho si potkal, měl ve tvém životě svou roli. Někdo tě měl zkoušet, někdo zneužít, někdo milovat a někdo poučit. Někdo ukázat ti to nejhorší v tobě a někdo dostat z tebe to nejlepší. Dobro zdravu vás, vítej, čas vás.
Odpuštění není o člověku, kterému odpouštíme. Je to dárek, který dáváme sami sobě a který dovoluje našemu srdci, aby se znovu otevřelo. Jsou nezbytné tři základní věci. Uvědomit si, že nejsem víc kdokoliv jiný, než kdokoliv jiný. Tomu se říká pokora. Uvědomit si, že dokážu čelit jakékoliv situaci. Tomu se říká odvaha. A uvědomit si potřebu mlčet a nereagovat na hloupost jiných lidí. Tomu se říká moudrost. Všeho světa vykvěl.
Žijeme v době, kdy všichni mají pocit, že na všechno musí reagovat. A tak je svět jedno velké ukřičené tržiště, kde každý cpe svůj názor každému. Jedna z tvých svobod je v tom, že nemusíš reagovat téměř na nic, pokud nechceš. Uchováš si tak energii, čas a prostor na to, aby ses mohl věnovat tomu, co je pro tebe skutečně důležité. Odpusťte těm, kteří vás zklamali, jděte za tím, po čem toužíte, milujte ty, kteří si vás váží a nezapomínejte, že nikdy není pozdě začít něco nového.
myšlenky vytvářejí pozitivní pocity a ty přitahují pozitivní věci do života. Nestrácejte čas s věcmi, které vás netěší. Nestrácejte čas s lidmi, se kterými se necítíte dobře. Čas je to nejcennější, co máme, a proto bychom si měli vážit sami sebe a vybírat si v životě činnosti i lidi, do kterých chceme skutečně investovat.
důležité, zda se lidé plně chápou nebo si plně rozumějí. Mnohem důležitější je, aby se uměli vždy plně respektovat. Jestliže nejdete za tím, co chcete, nikdy to nebudete mít. Jestliže se nezeptáte, odpověď je vždycky ne. Jestliže nevykročíte vpřed, budete vždy stát na stejném místě. Thank you.
v lidských životech existují, si klademe my sami. A proto se smějte, když můžete, omlouvejte se, když byste měli, a nechte plavat věci, které nemůžete změnit. Milujte hluboce a odpouštějte rychle. A nebuďte smutní, protože život je moc krátký na to být nešťastný. Lidé se mění, věci se kazí, ale život jde dál. Teď jsme vám měli zahrát poslední koledu
ale my vám ji nezahráme, protože se nám druhé housle nedostavily z Německa, takže jestli si ji chcete poslechnout, tak buď zítra v Hořebicích, nebo v Hostomicích, nebo v Kmetu, ale dneska to nedáme. To je jedno, my vám zahrajeme jinou a já vám řeknu poslední moudro dnešního večera. A při té koledě, kterou vám teď zaspíváme, vám děvčata rozdají dárečky, které jsme si připravili pro vás, tak si ho můžete vzít, páči, jak se tam už nedostanete. Takže moudro. Nekomplikujte si život a udržujte si ho co nejjednodušší. Chybí vám někdo? Zavolejte mu. Chcete se s někým setkat? Pozvěte ho. Chcete být pochopeni? Vysvětlujte. Máte nějaké otázky? Ptejte se. Nelíbí se vám něco? Řekněte to. Máte něco rádi? Tak si to dopřejte. Toužíte po něčem? Požádejte o to. Milujete někoho? Řekněte to. Máme tě rádi, já. Já vás taky. Jaké divné světlo tvůj na zem slepo. Pana čistá porodila Krista. Nám narodil se Pán. Kopytá koní písek víří, jak se zpráva šíří. Nám narodil se Pán. Kudného Bože zní kole. Oh!
Tak jo, tak chcete ještě jednu? Thank you.